A start. Velká cena Moravskoslezského kraje, šestý díl Zlatého okruhu na 2640 metrů byla odstartována. Zdeněk Škobis využívá vnitřní stopy a posouvá Pamína na špici, ale je tam vedle něj tlačenice, je tam Leroy V a také favorit Elixir de Charny. Ve vnější stopě ve zuštěném středu pole začínají Inaccessible Gru, je tam také Trespasser a nová tvář na našich drahách Zocolo Duro OP. A s odstupem zhruba dvou délek na hlavní pole následuje ještě Perseval. Pole se poprvé dostává do cílové roviny, ještě celé dva okruhy je čekají. Máte tedy poměrně dost času nejen si prohlédnout průběžnou situaci, ale i podpořit koně, jezdce potlesky, když budou probíhat kolem vás. Pamino a Inaccessible Gru momentálně na první dvou pozicích. S odstupem půl druhé délky za nimi třetí následuje Leroy V, čtvrtý Inaccessible Gru, dále Trespasser, Zocolo Duro OP a na posledním místě Perseval už smazal své vstupní manko. Na čele nic nového ve vnitřní stopě Zdeněk Škobis a Pamino, ve vnější stopě Elixir de Charny a Jaroslav Dobrovolný se tam teď hlídají a jdou hlava hlava. Za nimi má poměrně dost prostoru třetí Leroy V se Zdeňkem Vávrou. Veronika Poršová vede Inaccessible Gru na průběžné čtvrté pozici, ale hlava hlava vedle ní vykukuje Trespasser s Miloradem Jovanovičem a na předposlední místo momentálně odpadl Zocolo Duro OP, italský rodák, který ale předtím běhal také ve Švédsku s poměrně dobrými formami a na posledním místě teď zase trošku ztratil Perseval s Lenou Salkovič-Wolf. Takto se koně opět blíží do cílové roviny, ještě celý jeden okruh je čeká a Pamino diktuje strojové tempo v sůlce se Zdeňkem Škobisem. Je tam stále na druhé blízké pozici Elixir de Charny. Veronika Poršová se teď posouvá na třetí místo ve vnitřní stopě s Inaccessible Gru. Leroy V klesl na čtvrtou pozici, vedle něj Zocolo Duro OP a Trespasser a s mankem zhruba pěti délek následuje ještě Perseval. Takto koně nabíhají do rozhodujícího kruhu a čekáme na výrazné zrychlení. Zatím Pamino, Elixir de Charny a dále hlava hlava, ale Inaccessible Gru tam dobře číhá ve vnitřní stopě na třetí pozici vedle ní, ale nadále nestrácí Leroy V. Zocolo Duro OP s Jindřichem Klaubenšálkem teď pátý před Trespasserem a Perseval ztrácí stále více. Začíná se zrychlovat, zacválal Zocolo Duro OP a vypadl ze šance o přední příčky. Elixir de Charny rovněž už nestačí a to vystupňované tempo na špici podání Pamína akceptují zatím pouze Leroy V a Inaccessible Gru. Čtvrtý Perseval ztrácí nesčetné délky, za ním ještě Elixir de Charny a Zocolo Duro OP s Persevalem, ale špice mezi tím už v oblouku před cílovou rovinou. Pamino už pouze o půl délky před Leroyem V a na třetím místě následuje Inaccessible Gru. Pamino a Zdeněk Škobis a vedle něj bývalý Pamínův trenér Zdeněk Vávra v sůlce Leroye V. Za nimi těsné závěsu ještě Inaccessible Gru. Velká cena Moravskoslezského kraje jde do finále, poslední dvoustovka. Pamino se brání na pro Leroy V. Leroy V ale bude rychlejší. Leroy V se dostává přes svého soupeře Zdeněk Vávru a letí ještě Inaccessible Gru. Leroy V nebo Inaccessible Gru. Leroy V a Zdeněk Vávra. Druhý Inaccessible Gru a Veronika Poršová. Třetí Pamino. Čtvrtý Elixir de Charny a pátý Trespasser. Prosím pozor, kůň číslo 3 Leroy V byl vybrán k antidopingové zkoušce. Ještě jednou opakuji, kůň číslo 3 Leroy V vybrán na antidopingovou kontrolu.